Takže prosím pěkně, téma, které dneska začínáme a jdeme na to teda skutečně, jak je napsáno úplně od začátku, tak jsou náklady a výnosy. Náklady a výnosy, což je poměrně dost podstatná kategorie, nejen obecně ekonomická, ale zkrátka dobře i účtařská nebo účetní. Zkusíme se na to mrknout. Takže představme si, že na začátku nebo uprostřed spíš nějakého našeho snažení bude něco. Tohle to má být jako firma, ano, tohle to je jakoby firma, řekněme, jakoby, že to je vaše nebo naše firma, prostě moje firma. A vy si teďka, nebo my si přejeme, aby ta firma něco produkovala, něco vyrábila. Prosím vás, to schéma docela dobře funguje na firmy, které skutečně něco vyrábí, jo? Čili vypadne z nich nějaký finální produkt. Samozřejmě náklady a výnosy jsou i ve všech ostatních účetních jednotkách, ale je docela dobré si to představovat právě na příkladu nějaké výrobní firmy, čili nějaké firmy, která produkuje nějaké hotové výrobky, ať už tím výrobkem bude cokoliv. Takže jo, takže já chci něco vyrábět, představte si, co je vašemu srdci blízké, že byste mohli vyrábět. No a aby samozřejmě ta firma, jakákoliv firma, velká, malá, střední, to je jedno, aby mohla něco vyrábět, tak se do té firmy musí něco jaksi vložit, musí se do ní něco nasypat. A to první, co se do té firmy bude nasypávat, z čeho bude ten výrobek asi nějakým způsobem vznikat, je nějaký materiál. Ano, čili musím do té firmy vložit nějaký materiál a uvnitř té firmy se ten materiál nějakým způsobem zpracuje. Co dál? Dál asi pravděpodobně bude potřeba nějaké energie, ať už mám na mysli elektrickou energii, to asi nejčastěji, nebo prostě jakoukoliv jinou energii. Ale představme si prostě tu elektřinu, protože samozřejmě většina současných strojů a zařízení je na elektřinu, na nějaký jiný pohon už toho asi moc nebude, že jo. Takže to je další takový vstup, který do toho podniku musím vložit. Pak tam samozřejmě musí nastoupit, nevím jestli samozřejmě, ale s vysokou pravděpodobností tam musí nastoupit nějaká práce nějakých zaměstnanců, protože i kdyby to mělo být zaměstnanec, který bude jenom mačkat knoflíky na klávesnici a bude ovládat něco, co je jinak zcela automatické, tak tam pravděpodobně někdo bude, nějaký pracovník. Ale jsme u té výrobní firmy, čili představte si nějakého pracovníka, který, dejme tomu, s pomocí nějakých nástrojů nebo strojů působí na ten materiál, prostě ho nějakým způsobem přetváří a vyrábí z nich ten výrobek. Tak další věc, která tam pravděpodobně do té firmy vstoupí, bude nějaký majetek, tohle má být nějaký stroj, dejme tomu, takže ta firma bude vlastně opotřebovávat nějaký majetek, který bude používat pro tu výrobu. No a takovou poslední věcí, kterou zmíním, ono jich je ještě víc, ale poslední věc, kterou zmíním, jsou třeba nějaké externí služby, protože samozřejmě ta firma bude potřebovat komunikovat se svým okolím, tak bude jaksi potřebovat, aby jí někdo poskytl, dejme tomu, telekomunikační služby, připojení k internetu, co já vím, co všechno. Tak tohle všechno a samozřejmě ještě i další věci, o kterých bude třeba ještě řeč, tohle všechno jsou vlastně nějaké vstupy do té činnosti toho podniku a z obecně ekonomického, ale i z obecně účetního hlediska to budou právě ty náklady, o kterých bude řeč dnes a potom ještě i dál. Takže to, co do toho podniku vstupuje, to, co do toho podniku musím takzvaně nasypat, aby ten podnik začal dělat to, co chci, aby dělal, tak to jsou tedy vstupy a z účetního pohledu se těm vstupům říká náklady. Takže já tohle to všechno a samozřejmě ještě případně něco dalšího do toho podniku takzvaně nasypu a uvnitř toho podniku začne docházet k nějaké té výrobě, k nějakému tomu postupu, kdy z toho materiálu se bude postupně přetvářet a bude vznikat nějaký hotový výrobek. No a na konci toho procesu, který se děje uvnitř té firmy v tom domečku, který tam máme, tak vlastně vypadne něco, co budu moct prodat jako své výrobky, že jo. Já jsem říkal, že si budeme představovat primárně na firmě, která něco vyrábí,
Ale ono by to analogicky bylo v případě firmy, která nakupuje zboží a prodává zboží, protože z té firmy by pochopitelně lezly nějaké prodané zboží, to, co si ten zákazník odváží třeba v tom vozíku nákupním jako prodané zboží. No a pokud by to byla firma, která poskytuje služby, tak by to byla, řekněme, ta prodaná služba, dejme tomu opravené auto, nevím, poskytnuté nějaké poradenství a tak dále a tak dále. No a tohle všechno, co tady vidíme, čili to zeleně označené, to jsou zase nějaké výstupy z té činnosti toho podniku a těm výstupům se právě tedy říká výnosy. Čili tohle je takové to základní pochopení, co jsou to náklady, že náklady jsou vlastně vstupy, že náklady je to, co podnik, teď použiju důležité slovíčko, spotřebovává při té své činnosti, čili on spotřebovává materiál, spotřebovává energii, spotřebovává práce svých zaměstnanců, opotřebovává, nespotřebovává, ale postupně opotřebovává nějaké ty stroje a zařízení a spotřebovává externí služby, dejme tomu ty služby telekomunikační. No a to, co z toho podniku tedy vypadává, to je to, co ten podnik prodá, to, co takzvaně, jak se říkalo dřív, realizuje. Čili prodávám, když jsem výrobní firma, prodávám výrobky, pokud jsem firma, která se zabývá nákupem a prodejem, tak prodávám zboží. No a pokud jsem firma poradenská, třeba dejme tomu, nebo nějaká opravárenská a tak dále, tak tím výnos, výstupem je tedy ta prodaná služba. Tak tohle byla taková, řekněme, animace, pokud přimhouříme všechny oči. Teď prosím vás bude schéma, které v podstatě bude vypadat obsahově velice podobně, akorát tam nebudou tam ty obrázky a bude už to tak na úrovni nějakých těch, řekněme, boxů a obdélníčků. Takže tohle to byla jenom taková jaksi pro navození situace a pro představení si, o čem se budeme dál bavit. Pojďme dál, tam už si tento schéma ukážeme tak nějak trošku ve takové více strohé formě. A to je tohle. Ano, čili máme tady nějaký podnik, ten podnik se zpravidla zobrazuje jako taková černá skříňka, protože nevíme, co se v něm děje v tom podniku, než bychom to nevěděli, ale z účetního pohledu nás to, dejme tomu, až tak úplně nezajímá. No a do toho podniku tedy vchází nějaké vstupy neboli náklady, přičemž těmi klasickými vstupy jsou ty, které jsou tady vyjmenovány, čili spotřebovaný materiál, spotřebovaná energie, spotřebované externí služby. To je právě třeba, to jsou ty telekomunikační služby nebo spousty dalších věcí. Spotřebovaná práce, teď mám na mysli práce pracovníků, to by tam možná mohlo být napsáno, spotřebovaná práce pracovníků. Pak je tam něco, čemu se říká spotřeba služeb státu, to jsou nejrůznější jaksi věci, kdy nám stát, dejme tomu za nějaký poplatek, něco povolí a tak dále a tak dále. No a pak je tam opotřebení majetku, máme tam v uvozovkách nebo v závorkách napsáno, že tedy dlouhodobého majetku a tak dále. Ono těch vstupů je ještě víc, ale tyhle ty, těchto sedm, jich tam je šest, tak ty jsou asi nejpodstatnější. Čili ať už ten podnik bude dělat cokoliv, to už je pak jedno, jestli je výrobní nebo třeba poskytující služby, tak s jistotou tam bude spotřebovat nějaký materiál, bude spotřebovávat nějakou energii, služby externí, spotřebovat práci svých zaměstnanců, spotřebovat, dejme tomu, nějaké služby státu, pokud do toho státu bude něco chtít nebo stát bude nařizovat, aby si od něj v úvozovkách něco koupil. No a pak tam bude určitě nějaké opotřebení, postupné opotřebení těch, dejme tomu, strojů, zařízení nebo jiného dlouhodobého majetku. Tak všechny ty vstupy tedy podnik uvnitř ve svých útrobách, ve svých vnitřnostech, pokud to tak můžu říct, nějakým způsobem zpracuje, to nás jakoby teď nezajímá, a ven z toho podniku, jakožto jeho výstupy, nebo chcete-li tedy výnosy, vypadnou tedy především prodané výrobky, prodané zboží a prodané služby. Já to mám napsáno atd., protože podnik může teoreticky prodat ještě něco dalšího, nebo i prakticky může prodat ještě něco dalšího, ale tohle to jsou ty nejtypičtější situace, o kterých se v účetnictví účtuje
nejčastěji. Protože pokud jsem firma, která něco vyrábí, tak mým hlavním výstupem je prodej těch výrobků. Pokud jsem firma, která nakupuje zboží a prodává zboží, prostě nějaký obchod, nějaký kšeft, tak tím mým hlavním výstupem je to prodané zboží. No a pokud jsem skutečně firma, která je zaměřená na poskytování služeb, ať už jakýchkoliv, tak ta prodaná služba je tím mým hlavním výstupem. Takže tohle je takové typické schéma na ten vztah vstupů, výstupů a toho, kde se to odehrává, čili odehrává se to právě uvnitř toho podniku. My, protože si vykládáme takzvané finanční účetnictví, aspoň zatím, tak nás skutečně nebude zajímat až na některé čestné výjimky, co se jakoby děje uvnitř toho podniku, myslím z účetního hlediska. Nás bude skutečně zajímat to, co do toho podniku vstupuje, a to budeme muset umět zaúčtovat, což je na té levé straně schématu, a co z toho podniku vypadává, co ten podnik tedy prodává, co tedy dává takzvaně do světa, a to je zase na té pravé straně toho schématu. Tak, čili tohle schéma, které vidíte, je vlastně rozkreslená, nebo tak ne rozkreslená, taková v takové jednodušší podobě vyvedená ta předchozí animace, kterou jste mohli vidět. Nedá se nic dělat, budu muset přistoupit na definice, protože abychom mohli pracovat s náklady a výnosy, myslím, abychom je mohli účtovat, tak chtě nechtě musíme znát jejich definici. Ta definice není nějak zásadně složitá, ale je poměrně důležitá a hlavně je docela jaksi výstižná. Ano? Takže pojďme se podívat na ty definice. Ta definice je jedno věta, čili náklady jsou spotřeba práce a prostředků v peněžním vyjádření. Tečka. Výnosy jsou v penězích oceněné výkony. Tečka. To jsou definice. To, co je pod tím, ta druhá věta, která je pod definicí nákladů, respektive pod definicí výnosů, tam bych byl rád, kdybychom si ji jaksi zapamatovali nebo osvojili taky, protože v té větě, když se vám to teďka třeba nezdá asi, nebo asi určitě, tak v té větě je prosím pěkně zakódován návod na to, jak se o nákladech, respektive o výnosech účtuje. Protože se vznikem nákladu je spojen buď úbytek majetku, nebo přírůstek závazků. Takže pokud si rychle v hlavě promítneme, co to je úbytek majetku, respektive kam se účtuje úbytek majetku, aha, to je snížení aktiv se účtuje na stranu dál příslušného aktivního účtu, a nebo přírůstek závazků, aha, přírůstek závazků je to vlastně zvýšení dluhu, přírůstek pasivních účtů se zapisuje na stranu, hele, taky dál, no tak tím pádem vznik nákladů se musí účtovat na stranu má dáti. Jo? To trošku předbíhá, my se samozřejmě účtování budeme věnovat podrobněji jindy nebo později, ale chci jenom říct, že skutečně v téhleté větě, v tom takzvaném účetním dovětku, je skryt návod na účtování nákladů. Tak, výnosy jsou v penězích oceněné výkony, tady se jenom pozastavím u toho slovíčka výkon. Výkon je to, co prostě z toho podniku vypadává, takže z toho podniku vypadne vyrobený výrobek, prodané zboží, poskytnutá služba, to je výkon. No a když ten výkon ocením v penězích, čili nejčastěji nějakou tržní cenou, že jo, za kolik to chci prodat, tak dostávám výnos. Tak a pak je tam zase ten účetní dovětek a ten účetní dovětek říká, že se vznikem výnosu je spojen buď přírůstek majetku, a nebo v podstatě velmi výjimečně, ale stát se to může, nebo úbytek závazků. A v téhleté větě, prosím pěkně, je zase schován návod na účtování, tentokrát výnosů. Čili když se vznikem výnosu je spojen přírůstek majetku, aha, to je zvýšení aktiv se účtuje na straně má dáti příslušného aktivního účtu, anebo teda výjimečně úbytek závazků, dobře, tak úbytek závazků, snížení dluhu, to se účtuje na stranu taky má dáti pasivního účtu, takže z toho by vycházelo, že o výnosech, o vzniku výnosů se účtuje vždycky na straně dál a je to pravda. Takže budu rád, když budeme znát jak tu definici, to je asi, dalo by se říct, i nezbytné, abychom ji znali, ale bude dobré, když budeme znát i ten účetní dovětek.
Jo, čili náklady jsou spotřeba práce a prostředků v peněžním vyjádření fajn. A jedním dechem budeme dodávat a se vznikem nákladu je spojen buď tedy úbytek majetku, úbytek aktiva, nebo přírůstek závazku, přírůstek pasiva. No a pokud jde o definici výnosů, tak řekneme zase, že výnosy jsou v penězích oceněné výkony, přičemž ještě jednou tedy připomínám, že výkon je to, co z toho podniku vypadne jako jeho, řekněme, produkce, asi jo, produkce, možná dobrý synonymum. A se vznikem výnosu, to je zase ten účetní dovětek, je tedy spojen v naprosto drtivé většině případů přírůstek majetku, přírůstek aktiva, a nebo tedy výjimečně úbytek závazku, úbytek pasiva. A je to skutečně jenom velmi málo kdy. Stává se to, ale málo kdy se s tím člověk setká. Tak to jsou definice, které bychom teda měli znát, pokud jde o ten termín náklady a výnosy. Tak teď řeknu jednu věc, kterou možná bych si mohl odpustit a možná bych ji mohl říct až později, ale řeknu to asi rovnou a začerstva. Totiž dost lidí si myslí, zejména řekněme těch účetních lajků nebo takových pololajků, že náklad je to samý, co výdaj peněz a výnos je to samý, co příjem peněz. Tak prosím vás pěkně, vůbec ne. Především jsou to dvě různé věci. Výdaj peněz je úbytek aktiva. A náklad je prostě náklad. To jsou dvě různé věci. Stejně tak příjem peněz je přírůstek aktiva a výnos je prostě výnos. Jsou to dvě různé kategorie, není to to samé. Čili říct zjednodušeně, že náklad je, když vydávám peníze a výnos je, když peníze přijímám, tak to není pravda. Ano, může se stát, že k nákladu a k výdeji peněz, respektive k výnosu a k příjmu peněz, dojde v ten samý okamžik. To se určitě stát může, to není nic neobvyklého. Ale rozhodně se nedá říct, že je to to samé, protože my už to známe, jsme v účetnictví, víme, že když účtujeme, že účtujeme vždycky na dvě strany toho účtu, nebo těch účtů. Takže na jedné straně zaúčtujeme třeba ten výdej peněz a na druhé straně zaúčtujeme ten náklad. Jsou to dvě odlišné věci. Náklad je totiž spotřeba. Čili když uvažujeme o nákladech, že se něco vynaložilo, tak většinou, k tomu je ta čeština strašně fajn, můžeme říct, že jsme něco spotřebovali. Materiál, práci, služby, opotřebovali jsme stroje a tak dále. A k výdaji peněz skutečně může dojít i někdy jindy. Představte si situaci, že já vezmu materiál, vydám ho do spotřeby, do výroby, tím zaúčtuju, předbíhám dobu trošku, ale už to můžu říct, tím zaúčtuju o spotřebě, o nákladu, ale ten materiál už byl třeba dávno zaplacen, že já jsem ho mohl zaplatit před půl rokem. Před půl rokem jsem ho mohl fyzicky penězi zaplatit, ale on leží na skladě a teprve teď ho bafnu z toho skladu a vydám ho do výroby, aby se z něj něco udělalo, aby se ten materiál takzvaně sdělal. No a teprve v tu chvíli vlastně zachytím tu spotřebu, ten náklad. Něco podobného, tam se to možná představuje vždybec hůř, teda upřímně řečeno, je u těch výnosů. Výnos je totiž nejčastěji prodej nebo tržba. Bohužel to slovíčko tržba v češtinském pojetí, když má někdo tržbu, tak si každý představí money, money, money. Ale my víme, nebo budeme rozhodně si o tom říkat, že prodej může být i jiný než za hotové, protože já můžu prodat takzvaně na fakturu. To znamená, já dneska prodám, dneska mi vzniká tržba, dneska mi vzniká výnos, dnes je takzvaný okamžik realizace, ale peníze dostanu až za 14 dní, až ten odběratel zaplatí tu fakturu, protože jsme se domluvili, že má 14-denní splatnost. Stejně tak dobře se může stát, že ten odběratel mi zaplatí předem, zaplatí mi měsíc předem a já mu teprve po měsíci to zboží nebo ten výrobek nebo tu službu dodám, protože do té doby jsem to třeba vyráběl nebo jsem to scháněl, že ano. Jo, takže skutečně výnos nemůže být automaticky jaksi stotožňován s příjmem peněz, protože k tomu příjmu a k tomu výnosu může docházet v různý okamžik. Může, nemusím. Důležité tedy si pamatovat tady z tohohle toho popisu, že náklad je tedy nějaká spotřeba, budeme si později říkat čeho, když jsme to už trošku dneska nakousli. A výnos je tedy nějaký obecně nějaký prodej. V obou případech nemusí být ty okamžiky doprovázeny pohybem peněžních prostředků. Tak jak jsem říkal, tohle jsem malinko předběhl, protože my to pak uvidíme spíš až v tom účetním pojetí, ale asi bylo dobré to říct hnedka od začátku, abychom si na tohleto tvrzení tak říkajíc zvykli.
Tak, ještě bychom se měli podívat na věc, které se říká výsledek hospodaření. Výsledek hospodaření, dřív se používal běžně pojem hospodářský výsledek, mě to občas taky ještě ujede, protože na ten pojem výsledek hospodaření si ne a ne zvyknout, takže pokud někdy náhodou řeknu hospodářský výsledek, tak se omlouvám a mám na mysli tohle. Takže výsledek hospodaření obecně je rozdíl mezi součtem výnosů a součtem nákladů za sledované období. Prosím vás, my víme, že výnosy i náklady jsou bez definice v penězích oceněné, takže já ty výnosy i náklady můžu sečíst a součtem získávám tedy celkový úhrn nákladů, celkový úhrn výnosů. No a když to od sebe odečtu a to číslo, které vyjde, je větší než nula, tak je to zisk. Pokud tu sumu výnosů odečtu, nebo od sumy výnosů odečtu sumu nákladů a číslo, které mi vyjde, je záporné, může se stát, tak se tomu říká ztráta. No a může se stát čistě matematicky, že odečtu výnosy, nebo vezmu výnosy, odečtu od toho náklad a vyjde mi přesná nula, 0,00. Tomu se nějak neříká, to je prostě nulový výsledek hospodaření a může to znamenat dvě věci, jak vždycky s oblibou říkám. Buď, že ta firma nic nedělala za to sledované období, což zajisté se může stát, že to je takzvané spící ičo, se tomu taky někdy říká. Může se stát, prostě firma nedělá za daný měsíc, týden nebo třeba za celý rok nic, ta firma prostě nevykonává žádnou činnost, nemá žádné výnosy, nemá žádné náklady, takže výsledek hospodaření je nula, to je jeden důvod. A nebo druhý důvod, kdy vychází přesně nulový výsledek hospodaření, je, že to někomu muselo dát z účtařského pohledu strašnou práci. Protože, myslím legálně, prosím vás, zdůrazňuji, protože normálně tam nějaký výsledek hospodaření kladný nebo záporný, třeba i docela malinký, ale vždycky tam nějaký vychází. Ale pokud vyjde skutečně přesná nula a ta firma fungovala, tak to je opravdu přinejmenším pozoruhodné. A to nemyslím zlé ani ironicky, prostě muselo to dát práci. Takže z tohohle si pamatujeme, že tedy výsledek hospodaření je rozdíl mezi úhrnem výnosů a úhrnem nákladů. No a z hlediska matematiky může tedy být buď zisk, nebo ztráta, anebo tedy nula, jak tady vidíme. Poslední věc, kterou bychom si měli k tomuhle tomu úvodnímu bloku říct, je něco k umístění v rozvaze. To je věc, o které jsme si upřímně řečeno dávno tomu říkali, ale dost možná se to trošku vykouřilo z hlavy. Takže výsledek hospodaření je tedy součást vlastních zdrojů, nebo chcete-li vlastního kapitálu. A je jedno, jestli ten výsledek hospodaření je kladný nebo záporný. Vždycky bude součástí vlastního kapitálu, vlastních zdrojů, čili bude vždycky na straně pasiv. Rozvahy. Ta informace, to číslo, nám tedy říká, jak podnik za dané období hospodařil. Prostě vás teď říkám za dané období, to období zpravidla teda účetní období, čili ve většině případů kalendářní rok, ale samozřejmě já si můžu zjistit výsledek hospodaření za libovolné období, které mě napadne za měsíc, za týden, za dekádu, za pololetí. To už pak záleží na mě, že jo. Ten účetní software, dejme tomu, mi tu věc řekne. Takže ten výsledek hospodaření mi říká, jak podnik tedy hospodařil, zda svou činností zvýšil, nebo chcete-li zhodnotit, co bylo do podniku vloženo, a nebo zda to jakoby snížil to, co bylo do podniku vloženo. Zda to tedy, no ano, znehodnotil. Pokud bychom to chtěli říct jaksi odborným výrazem, tak odborným výrazem to je vlastně tak, že se ptáme na to, jak byl podnik takzvaně rentabilní, ziskový tedy, a nebo nerentabilní. Ztrátový, nebo tedy pokud bychom brali přímou negaci, tak jakoby neziskový, ale ten pojem neziskový se dneska používá pro trošku něco jiného, pro jiný segment. Takže máme tady ještě teda pojem rentabilita a rentabilita je v podstatě, řekněme, ziskovost, čili rentabilita je schopnost, nebo tedy upřímně řečeno také i neschopnost podniku dosahovat zisku.